Takže čau, u mikrofonu zase Marfy 200 a dneska bychom se podívali na redstone obvod s názvem Redstone Legend. Takže tamhle už ho mám postavený, je to obvod skoro stejný, má to skoro stejný způsob jako té flip-flop, akorát, že to má takovou výjimku, že nejde zmačkat jen jeden čudlík, vždycky zmáčknete jeden čudlík, spustí se vám východ, tak zase musíte zmáčknout restart. Pokud prostě zmáčknete východ, tak prostě zapne se signál a můžete mačkat jak chcete a prostě nic se nezmění. Znova musíte dojít do restartu a obvod zase vypnout. Takže podíváme se, jak se to postaví. Normálně si postavíme vstup a restart. Tak dáme čudlíky a si natáhneme redstone, uděláme si kostku, na to postavíme redstone torch, na redstone torch dáme vodící kostku, vodící blok, na blok dáme směrem k restartu dáme torch, redstone torch samozřejmě, pak uděláme o jeden kus vedle dvojpanel, tak to sami uděláme tady, akorát, že tady tu kostku zničíme, pod ní musíme dát taky redstone torch a sem musíme dát taky redstone torch. Nahoru už jen dáme redstone a svedeme kabel dolů. No a máme to hotový. Takže vyzkoušíme, jestli to funguje. Teďka to máme zaplý, dám restart. Ano, chybí nám tady ještě. Tak, teď už by to mělo fungovat. Ano, správně funguje. Takže jdeme se ještě vyspat. Spíme se a ukážeme si, jak to funguje. Takže jednoduše prostě pošleme signál, který se přeposle tady do té torče. Na torč dá signál vedle sebe, takže u nás směrem nahoru. Tím se zapne torč a pokud se zapne torč, tak nám to tady zapne tady ten redstone obvod. Vlastně to už máme výjezd ven. Tady restart funguje na té bázi, že sem se pošle signál, který se přepošle sem, tady do té torče. Torč vlastně pošle signál okolo sebe, takže u nás je zase nahoru, takže sem a tím vypne tady to. A tady to nám vlastně dochází na to, aby nám tady ta torč vlastně, aby nám to fungovalo. To je vlastně kvůli tomu, aby aby ten signál byl. Takže ještě si když tak můžeme pojmenovat, že tady je vstup, sakra, kde je ta cedulka tady. Takže vstup a tady restart. Takže dneska to bylo krátký videjko, protože Redstone Legend je velmi jednoduchý obvod a je asi pravděpodobně hodně využívaný, třeba k počítadlu a tak. Takže pro dnešek se s váma loučím a ještě bude další skyblock, to určitě s tím počítám a pro dnešek čau.